České zastoupení Volkswagenu pozvalo vybrané novináře na prezentaci nového modelu Touareg. A jak známo, s Touaregem se nemusíte bát ani do náročnějšího terénu a proto pro prezentaci bylo vybráno zvláštní místo. A totiž Motorland Bělá pod Bezdězem. Jak možná víte, je to bývalý tankodrom nebo vojenský prostor, který dřív okupovala sovětská armáda. Pojďme se tedy podívat, jak se Touareg v tomto prostoru bude chovat a zda vyjede to, co dřív vyjížděly tanky. Kdo by si myslel, že tohle velké SUV je nějaká lakýrka do města, byl by na velkém omylu. Touareg toho v těžkém terénu zvládne skutečně hodně. Poradí si i s nečekaně blátivým podkladem a také jeho schopnost překonávat výmoly je obdivuhodná. Klobouk dolů a hluboká poklona. Tak teď právě budeme projíždět místama, kde Rusáci jezdili v tancích. Jsem teda zvědavý, jestli to tady s tím Touaregem projedeme, protože T32 je přece jenom něco jiného než Touareg, i když zvednutý je na 30 cm. Ale uvidíme, asi to je pod kontrolou, takže jdeme na to. A také, že jsme šli. Paket Terentech nabízí pohon všech kol 4Motion s uzávěrkou mezinápravového i zadního diferenciálu a redukční převodovkou. Touareg je v tomto provedení navíc zvýšený o 10 mm vpředu a o 15 mm vzadu. Za příplatek dodávané vzduchové pérování umožňuje dále zvyšovat světlou výšku. Když se využije všech dostupných terénních pomocníků, nemá Touareg svými schopnostmi k tanku T72 zas až tak daleko. A nebo ho můžete naholit nahoru, tam je to taky pak super na kameru. Super to nebylo jenom pro kameru, super to bylo i pro řidiče. Každému, kdo miluje skutečné terénní vozy, Dakar, musí Touareg imponovat. Druhá generace Volkswagenu Touareg kombinuje linie svého předchůdce s aktuálním designovým směrem wolfsburgské automobilky. Pod novým kabátem se ukrývají výrazné technické novinky, které mají přispět k nižší spotřebě paliva. Základní provedení je lehčí o 208 kg než první generace, přitom karoserie nového Touaregu je o 5% tužší. Na český trh přichází se 4 motorizacemi. Končí extrémní 10válec i 12válec, páteř prodejů bude asi tvořit 3-litrový turbodiesel o výkonu 176 kW v úsporné verzi Blue Motion. Interiér však zůstal luxusní. Standardem je 6 airbagů, ESP, permanentní pohon všech kol 4Motion se samosvorným mezinápravovým diferenciálem Torsen, útulnost podtrhují světlá sedadla, která účinně podpírají celé tělo. Snad jen středový tunel by mohl být méně široký, aby tolik nerušil dojem prostornosti. Na silnici nám Touareg ukázal, že má dvě tváře. Zatáček se tenhle obří Volkswagen rozhodně nebojí. Karoserie se totiž naklání jen velmi málo, a to i v komfortním podvozkovém režimu. A právě minimální přesun těžiště v zatáčkách zajišťuje autu nečekanou obratnost a ochotu zatáčet. Velmi příjemný požitek z jízdy umocňuje skutečně mistrovsky vyladěný posilovač řízení, jenž klade příjemný odpor a přitom se řízení pyšní přesností a ostrostí reakcí. Tak nějak samozřejmostí jsou i dostatečně silné brzdy, které se zdály mít při naší svižné, ale plynulé jízdě konstantní účinek. Kabina je perfektně odhlučená od hluku způsobeného koly a pohonnou jednotkou a díky vrstveným sklům je minimalizován i aerodynamický šum. Že ani v novém provedení nebude Touareg žádnou lidovkou, se dá čekat. A skutečně není laciný. Zájemce o něj si musí nachystat minimálně 1 227 900 korun. Výměnou za to získá standardně 8stupňovou automatickou převodovku a 6válec 3.0 TDI. O 10 000 korun dražší alternativou je zážehový 6válec 3.6 FSI o výkonu 206 kW. Místo velkoobjemových agregátů pak Volkswagen do novinky nasazuje 8válcový turbodiesel 4.2 TDI s výkonem 250 kW za 1 843 900 korun. A poprvé také hybridní ústrojí za 1 887 200 korun. To je tvořeno 3-litrovým zážehovým 6válcem turbo a elektromotorem s celkovým výkonem 279 kW. Jeho předností má být kombinovaná spotřeba jen 8,2 litru na 100 km.
Ať už to s touto hodnotou dopadne v praxi jakkoliv, Touareg se stal prvním full hybridem evropské provenience a to se cení. Zvládá rozjezdy i parkovací manévry na elektromotor a po stisku tlačítka je na něj schopen i jet, byť hodně krátce. Relativně slabý elektromotor plní především podpůrnou funkci, nicméně jeho výhody jsou prý neoddiskutovatelné. Uvidíme v testu.